Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion. All that good emotion. Just my kind of Ani v roce 2022 nebudeme ochuzeni o zajímavé modely od Viva, které do střední třídy za pár dní pošle novinku Y76 5G. Za příznivou cenu se můžete těšit na 50-megapixelový fotoaparát, rychlé nabíjení nebo líbivou zadní stranu měnící barvu pod světlem. Jestli to bude recept na úspěch v našlapané střední třídě, se pokusíme zjistit právě v této recenzi. A začneme rovnou těmi odlesky. Protože jich si zřejmě všimnete vůbec nejdříve. Námi testovaná modrá varianta totiž dokáže na světle měnit barvu do oranžova až červena a výsledek působí skutečně pěkně. Velkou výhodu však spatřuji především ve spíše matném provedení zadní strany, díky čemuž se nemusíte obávat nechtěných a především nepěkných otisků prstů. Zaoblené boky příjemně kopírují vaši dlaň a vy máte čas si všimnout, že je telefon nezvykle tenký a ani hmotnost 175 gramů už dnes není nikdy tak vysoká. Na pravém boku je nezbytné ovládání hlasitosti a také čtečka otisků prstů. Ta mohla být zpracována o něco lépe, občas ji ne zcela přesně nahmatám, ale důležité je, že pracuje svižně a nezdržuje. Na spodní hraně se objevují tradiční konektory, přičemž množné číslo dává tušit, že nechybí 3,5 mm jack. Ostatně není se čemu divit, v balení najdete klasická pecková sluchátka. Zadní strana je sice líbivá na pohled, nicméně modul s fotoaparáty tradičně vystupuje nad okolní povrch. Naštěstí to lze částečně vyřešit ochranným pouzdrem a náhodou jedno vám výrobce schová přímo do prodejního balení. Jde o obyčejné silikonové a průhledné, ale telefon spolehlivě ochrání. Navzdory údajné příslušnosti ke střední třídě máme na čelní straně veskrze průměrný displej. Pomyslným zlým znamením byl výřez, který již dávno vyšel z módy. Smířit se dále musíte jen s IPS panelem o úhlu příčce 6,58 palců, ale naštěstí s Full HD plus rozlišením. Čekáte-li na vysokou obnovací frekvenci, která je v této kategorii takřka standardem? Smůla. Displej je tak naprosto obyčejný, sice na pohled pěkný, ale žádnou parádu s ním Vivo Y76 5G neudělá. V podobném duchu pokračuje zvukový projev telefonu pocházející z jednoho reproduktoru na spodní hraně. Hodí se vážně na vyzvánění, hudbu přenášíte spíše do sluchátek. Jisté rozladění panuje také kolem výkonu, kdy se Vivo drží hodně při zemi a nasazuje již lehce postarší procesor Dimensity 700 od Mediateku, který například hráče neoslní. Nic na tom nezmění ani nadprůměrná 8GB operační paměť. Klasická 128GB interní paměť vás po prvním zapnutí přivítá 108GB, ale naštěstí je zde i slot pro paměťovky. Ten je mimochodem hybridní a tak lze místo paměťové karty přidat druhou nanosim kartu. Baterie taktéž není vyloženě silnou stránkou novinky, kapacita 4100 mAh jednoduše neumí zázraky. S více jak jedním dnem nepočítejte a může se stát, že se telefon při opravdu náročnějším používání nedočká ani večera po ranním nabití. Naproti tomu si výrobce dal záležet na nabíjení a jeho rychlosti. 44 W patří ke nadstandardu ve střední třídě a nabití celého telefonu zabere jen něco málo přes 1 hodinu. Nové Vivo Y76 5G bohužel uživatelé nepřivítá novým Androidem, ale jen verzi 11 a záplatami z prosince. Prostředí však upravuje nastavba FunTouch, která mění ikonky a nastavení. Je však diskutabilní, zda je to k dobru. Na zadní straně operuje trojice fotoaparátů, jenže za zmínku stojí pouze hlavní snímač s 50 megapixely. Pořizuje vcelku slušné snímky, ideálně za slunného počasí či dostatku světla. Chybějící optická stabilizace následně kazí fotografie v šeru. Přiblížení sice prostředí naznačuje, ale jde jen a pouze o digitální zoom. Zbylé fotoaparáty nestojí takřka za řeč. Mají pouze 2 megapixely a slouží, jak tušíte, pro makro a portrétní snímky. Záznam videa rovněž příliš nepotěší, protože je umožněn maximálně ve Full HD rozlišení se 60 snímky za vteřinu. Pohyb je plynulý, ale kvalita zvuku nanejvýš průměrná. Oproti tomu selfiečka snesou přísnější měřítka. 16 megapixelů účelní kamerky je solidních a sdílení na sociálních sítích nic nebrání. Dokonce ani rychlost, neboť telefon poradí se sítěmi 5G. Nové Vivo Y76 5G má být stěžejním modelem výrobce ve střední třídě. Jenže to bude mít v roce 2022 opravdu velmi těžké. Výrobce se snaží, aby novinka zaujala svým vzhledem, což se jí daří.
Oproti konkurenci však zaostává průměrným displejem i procesorem. Nepotěší ani starší Android či sestava fotoaparátů, kde chybí ultraširokouhlý modul. Zapomenout musíte i na lepší výdrž a telefon tak kromě vzhledu a rychlého nabíjení nepřináší nic, čím by si vás získal. A to je za 7,5 tisíce korun poměrně málo. Z řad konkurence si totiž za své peníze můžete pořídit například Realme GT Master Edition, které má rychlejší nabíjení, výrazně lepší displej a je nesrovnatelně výkonnější. O něco dražší je Xiaomi 11 Lite 5G NE, které má kvalitnější displej, lepší fotoaparáty i vyšší výkon. Příplatek zhruba 1000 koruny vás katapultuje k Motorola Edge 20, která má špičkový displej a mezi fotoaparáty nabízí i teleobjektiv.